Firma Bope SRO je zkušeným odborníkem na oplocení všeho druhu. Mezi hlavní činnosti patří prodej a montáž oplocení, velkoobchod, maloobchod a prodej do stavebnin a zahradnictví. V široké nabídce firmy naleznete drátěné ploty, sloupky a vzpěry, brány a branky, dále mobilní oplocení nebo panelový systém. Samozřejmostí je ucelený sortiment a kompletní služby od návrhu řešení až po konečné provedení. Těšíme se na vaši návštěvu. Bope SRO. O plotech víme vše.